V pátek 1. prosince, stejně jako na většině míst v České republice, i v Benešově nad Ploučnicí rozsvěceli vánoční strom. Lidé se sem na náměstí začali scházet už kolem 4. hodiny odpolední. Bylo se na co těšit. Jako každý rok na příchozí čekali stánky, především s tradičním občerstvením. Organizátoři nezapomněli ani na stará řemesla, a tak jste zde mohli spatřit například kováře. Děti si mohly toto staré řemeslo pod vedením zkušeného mistra z cechu kovářského sami vyzkoušet. Pamatováno bylo i na staré zvyky. S těmi se zde seznámili hlavně děti. Lilo se tady například olovo, což přilákalo mnoho zvědavých zájemců. Krájení jablek je také starý zvyk a není to náročné. Jak správně rozkrojit jablko, abyste v něm našli hvězdičku, i to se zde dalo vyzkoušet. Děti se už tradičně v horní části náměstí vozily vánočním vláčkem. Se soumrakem lidí přibývalo. Nejvíce jich přišlo krátce před 17. hodinou. O jejich bezpečnost a odklon dopravy z náměstí se starala městská policie. Na hlavní scéně u zámku byl připraven program s divadélkem Uličník z Teplic. Moderátoři Říman a Anděl Páně zde například sestavovali živý betlém. Vánoční jarmárek Centra dětí a mládeže a rodinného centra Medvídek byl umístěn hned ve třech stáncích. Lidé si u nich mohli nakoupit pro radost různé drobnosti s vánoční tématikou. Z teplých nápojů šlo na odbyt nejvíce svařené víno a k němu staročeský trdelník. Na ten tu stála dlouhá fronta. Pochopitelně nesmělo chybět klubíčko. Tento benešovský dětský pěvecký sbor nastoupil na pódium krátce před 17. odpolední a zazněla tradiční vánoční píseň. Na jejím konci začalo odpočítávání a rozsvítil se nádherný nazdobený vánoční strom. Ten letos městu věnovala paní Strnadová z Palackého ulice v Benešově nad Ploučnicí a je opravdu výstavní. Krátce po rozsvícení stromu promluvil k přítomným starosta města Filip Ušák. Popřál všem, aby si večer i celý nadcházející adventní čas užili a byli na sebe hodní. Rozsvícením vánočního stromu a adventem začíná krásné předvánoční období. Jak ho prožívají děti, jak dospělí? Zdali psali Ježíškovi a co si přejí pod stromeček? To je tradiční otázka, na kterou se v tomto období ptáme. Já si přeju hečimost, to je takový vajíčko, z kterého se vám vylíhne nějaký zvířátko. A co ty si přeješ? Psal jsi Ježíškovi? Jo, Lego. A poslední, prostřední, už si psala Ježíškovi. A co si přeješ k Vánocům? Lego Friends. Kolečkový brusle. Lego. Policejní Lego. A věci pro koně. Novej počítač. Už si nepamatuju. A to není možný, povídej. Nevím. Přála bych si koně. Koně? Do opravdického. Já nepíšu Ježíškovi, to píšou moje děti. A k Vánocům tak nějak něco hezkýho, malýho. Tak já bych si hlavně přála rodinný štěstí, aby jsme byli všichni zdraví, ale jako na dárkách nějak nezáleží, aby jsme se hlavně sešli všichni zase za rok u toho našeho svátečního stolu. To já jsem zlobila, takže asi nic nedostanu. Já bych chtěla, aby jsme byli všichni hodně zdraví. Tak zeptám se vás, jestli už jste psali Ježíškovi a co si přejete k Vánocům? Pro mě to předvánoční období začíná právě dneska tím rozsvícením stromečku, takže ještě ne, ale musím říct, že letos se na Vánoce obzvlášť těším, protože malá už začíná vnímat a bude to takový úplně jiný než loni, když jí byl teprve půl rok, takže těšíme se. Zaplněné náměstí, všude spousta usměvavých dětí a lidí, kteří nikam nepospíchají. To je každoroční obrázek tohoto podvečera. Ani letos tomu v Benešově nad Ploučnicí nebylo jinak.